Takže čau. Zdravím vás, zrovna jdeme točit druhý video. Vybral jsem si Stalina, protože tam mám vymyšlený nějaký sérky, co bych si chtěl natočit. Myslel jsem, že budu trochu zničený po včerejšku na Florenci, ale jak je vidět, tak jsem docela OK, tak uvidíme, jak to půjde. Namontuju si nový skate a jdeme jezdit. Čumte jo, hele, jedna dírka, druhá dírka, třetí dírka, čtvrtá dírka, z fleku. Jedna dírka, druhá dírka, třetí dírka a čtvrtá. Hotovo. Dát ještě nějaký jídlo, asi pizzu, je na zahrádky. A jedem. Teď jsem přežraný. Tak jdem. Udělám si ještě tři triky ze skočky a jdeme. Točí cérku! Zkusíme si nějakou tu. Já udělám nejdřív něco lehčího. No front, switch frontside a ulítě udělám ať víš, jak to máš točit. Jo? Pak udělám backward 5-4, fakeward, fakekick. OK? Tak jedem to lehčí.
Další serka do profilu hotovo. Docela rychle, takže jdeme ještě skateovat. Aspoň vám budu teď dělat triky do bloku a nejdu si do profilu. Jdeme udělat zrcadlo tady. Vektal bych spin, vektal bych spin. Bych tady backbar 540 z 10. Jsem tady udělal hodně triků, takže bych to jako měl udělat. Jako musím ho tady udělat. Dneska ne, ale udělám ho tady, no. Budu ho teď 2 měsíce v kuse dělat a pak ho udělám na 3 pokusy. OK. Dáme sázku. Jaký sázky? A dneska tady v odsadě to spíš takový edit, než vole. Blok o tom jak dotočit profil, každopádně. Dotočíš, jo? Aha. Tak jo, každopádně jsem udělal sérku, takže mám radost. Akorát, že tady mám vymyšlených ještě asi dalších 5 triků, takže se budu muset jít ještě několikrát. To asi všechno, ne? Pro dnešek. Spinoval jsem si libově. Mám, že když to půjde takovýmhle stylem, tak to bude docela rychle na to, co si myslím. Pohoda, takže máme natočeno. Na to, že jsem neměl v plánu vůbec chodit skateovat, tak dnešek perfektní. Zajezdil jsem si nejlíp. Udělal jsem tu sérku a uvidíme, na jaký spot půjdem příště, abych to viděl na Václavák. Tak jdem.